parte. Penízky. Ty mají zázračnou moc. Hejbou světem a jak zahejbou charakterem našich farmářů, to uvidíme už brzy. Se vám to dneska pěkně zamotalo, co? Takže Jirková taktika moc nevychází. Po včerejším večírku je na farmě opět vše na správném místě. Dům na zemi, střecha na domě, prádlo na šňůře. Ale po klidným časům už brzy odzvoní. Ráno, trošku bolehlav. To víno bylo hrozně sladký a silný, ale jsem s ním, jako jsme zvyklí, už darovanýmu koni na zuby nekoukej. A takže já jsem se trošičku motala, ale hned jsem se zase chopila svý práce. Švihej, běž! Já jsem jako silnej holčičí jedinec, si myslím, mě jen tak něco neskolí. To jsem dokázala asi tím, jak funguji s tím slepákem, že kolikrát to bolí šíleně, ale já se prostě na to povznesu a to samý nějaká blbá opice, jo. To je jenom stav tady. Pro mě dobrý. Ale jsem myslela, že aspoň ten Míra má trošku rozum, jako. Mě se bojí asi, aby jim to nevzali, nebo já nevím. Mirek už je zhodu. Ne. Taky spí. Ten pár za vlast. Děkuji, bylo špatně. Ráno jsem vstával čtvrtej. Dřív než Mirek, což je potřeba dodat. A já jsem měl v pohodě ráno, mě nic nebolelo, hlava mě nebolela. A Michal? Teď už se zvracím. Že on tam jedl ty brambory, ne? Mirek ještě sám. Jo. Pro ostatní bylo to ráno asi trošku krušnější, no. Třeba pro Michala a pro Mirka. Tak jo, tak Jirko, chovej se k němu slušně. Michal ho tam dá prostě a pak tady si otáčí, že to cinká. Ptá se, to cinká, co to cinká. Farmářská zlatovláska se učesala a chystá se probudit největší oběť kocoviny. Šla se mi ráno zbudit, trošku si přespali, čekala jsem, že to bude horší, je dostat z pelechu. Mirek tak koukal těma očima a asi mu nebylo nejlíp. Ježi, to byla party. No. To byla party. Dnešní ráno bylo katastrofální pro mě. Kocovina. Takovou jsem tu taky nezažil. Už nikdy nebudeš pít. Nikdy nebudu jíst. Ráno mě někdo zbudil, to je pravda. Ani jsem nevěděl, že to je Šárka. Vstal jsem a pamatuju si, co mi ten člověk říkal. A ty jsi včera musím se příště víc hlídat, jinak se tu fakt nic neudělá. A říkám, no asi, kdo ví, jaký to je mít kocovinu, tak ví, jak jsem se cítil. Vidět Mirka, jak vstává, je fakt šílený. On má šílený pohled a plno keců a fóru, ale prostě byl úplně mimo.
to je dost, že jsi vstal. Člověče, já už tu sekám od rána a ty teď vstaneš, jo? Děláš si srandu. Tak šup, šup. A ty vypadáš neumí, vypadání. Zaplať pámu, že stáváš dřív než já. No, kdyby jsi si několik špekáčků jako já, tak vypadáš stejně. Ty. Hele, chleba. No, prosím. Dobré ráno. Já už tu vítám od pěti od rána. Růza, šílenost. Ještě jsi tak hodné a nebudíš. Díval jsem se, co se stalo. Vlastně já jsem si možná ani tak moc nepamatoval, jak jsem se dostal do postele. Takže mě překvapilo, že jsem vůbec v té posteli byl. Já nevím, já se zase nepamatuju. Nevím, buď jsou špatné ty špekáčky a vždycky to maso nemá něco v tom víně. To je hrozný. Pak mě budila Šárka, protože minule po kalbě se mi prosila, ať mi donese vodu, tak teďka už automaticky mi ráno donesla vodu, takže určitě jsem to měl s kompletní péčí a příjemný probuzení s vodou. No. Čau. Čau. Tak. Půra. Ani bych neřekl, ale kdyby nešel, bych tvůj žaludek. Žaludek? Já mám pohodě žaludek, já mám... Počkej. Že má být z chlastu špatný, nebo že nemáme co jíst? Mně se zdalo, že včera to byly nějaké kejpíři, spoustu bíra. Tady Míšu na tom place a měli s ním? Rozlej se. Tady, kolik nám chybí slepic teda? Nechybí nám žádná. Mně se zdálo, že už z nás okradl. Žádná, když tě spočítej, zkus to. Se blází, tak proč jedna? Co? Tak když jsme se včera dohodli a ty jsi první, který to vybleje. No, tak vidíš. Neuzavírej dohodu s ďáblem. Tak. Bolí žebra, nebo nebyli jste mě někdo včera? Ty jsi tančil na tyči. Jo, to vlastně to taky je možný, že? No. Neuvěřitelný. Sněci tu slepici. Pamatuješ se to? Nechápu, že to zabíjel slepice. Míšo, ty se se rozbije. Normálně jsi jí zlomil vás. Pro ukousil hlavu. Během chvilky jsi jí oškubal. A to jsme jenom žírali. No jsi tak to je on. Ale ne, to byla brášu. Mirek se snaží ovcím vysvětlit, že už opravdu zašli daleko. Ale i Beran má vzkaz pro Mirka. Ovečky dneska objevily naši zahrádku poprvé a udělali tam pěknou neplechu. Určitě nám toho hodně snědli, ale zatím tam jí hlavně řepu a česnek a cibuli, takže já doufám, že se nepustí i do zelí, který tam máme a na který se všichni těšíme. Tak uvidíme. Musí to prostě někdo hlídat, my proto musíme dodělat tu ohradu a vždycky, když ty ovce vypustí, tak je bude muset někdo hlídat. Ty tvoje kozy jsou pěkně nevychované. To vám nechodilo, to, když se rozbořili ohradu, nevyšli ani za to. Tři lidi mi řeknou, že ty ovce tam jsou, tak já jsem je byl už třikrát vyhnat, ale to bych tam mohl stát furt u toho. Varování. Dám vám ještě dvě a pak vás normálně rozstřelím. No, tak to je pro z***, že se to podleženo předpisu. A prasej. Chvíli to přeskakovat nebudou, když tam budou vytazovány. Dneska chceme dodělat ohradu pro ty ovce. Přiznám se, přestože jsem ten plot nestavil ze začátku, tak to je jediná věc, za kterou se tady stydím. Je to šílenost, rozpadá se to a
nemáme s klukama energii na to stavit nový plot nebo to předělávat. Je to hrozně ještě v tom stavu, v jakým jsem teď po včerejší akci, takže dává to zabrat. Tady taky není žádná ropa, tak já už nevím, kdo budem kopat. Ten plot je úplně na ta ohrada u ovcí, protože to Jakub s Míšou stloukli malýma hřebíkama, které nejsou zahnutý, takže kdykoliv se to prostě posune ten plot a někam se to má zabít, tak ty latě vypadnou, takže jsme to museli celý přebít. Tak jsme to trošku zužili, posunuli víc dolů a sice to má takový divný tvar celý a bude mít, ale tam jde spíš o to, aby měli zase trošku zelenýho. Ale prostě tahle ohrada, jak je udělaná takhle, tak není na to, aby se posouvala. Prostě to, mě to vadí, že to takhle je udělané a že to prostě se rozpadá, ale teď bude držet. Teď jí s tlučem tak, aby držela a změníme dveře, tak uvidíme, jestli tím ovečky úplně nezmateme a jestli budou jet, kudy mu se mají vracet domů. Super. Persu. Dobrý, tak to jsme opravili tohle. Tady je brána, jo? No, je to vlastně. Ne, to je dobrý plot, jako to... Je vidět, že to je prostě důvodní Kubova práce, prostě je to fakt super. Dneska je volba prvního duelanta. Říkám, já v těch lidech mám rezervu, takže nepočítám s tím, že by nebyla zvolená Jana. Může se někdo rozhodnout a nakonec můžu jít já do duelu, takže zas tak jasně to nevidím. I když 90% dávám tomu, že půjde Jana. Já jsem slyšela od kluků pár hlášek, jakože narážek, že se budu muset hodně snažit, abych v tom duelu neskončila. Takový to bylo už i minulé. Fuj. Mouchy byl vás lítaj. Jste prostě prasata. Takže srandičky a kecičky okolo, ale situace je jasná. Já mám tu obrovskou výhodu, že nemusím řešit duel, koho si vezmu do duelu. Takže tohle dilema mi odpadá. Ale bude toho málo pro všechny. Proto bude víc kaše. Proto jsem chtěla, jestli by se jsme podívala ještě po slepicích. Podívala jsem se. Víš, že bychom každý měli dvě. Když mi ty lidi budou chtít dát, tak mě dají. A vím, že to tak bude, protože Mirek je Mirek prostě. Toho si rozhodně nenechají vzít. Dneska bude volba. Tak tam to ani jinak nejde, protože já jsem jediná volná, takže nemůže se ani nic stát. No, to by ano museli odjít do špitálu, nebo já nevím, nedej bože. Ne, to už nejde zvrátit. Ten hrnec vyškrávy a dáme to Michalovi. Která jeho? Já nevím, třeba tady. Všichni mají hodně, ale on... Nechce rečet. On je rakovina. Fůzovka. Janča chtěla show, chtěla vzrušo, tak ať si ho s Libuškou zařídí. To vzrušo. To se mi strašně líbí. Líbí? Oběd. Jo. Jo. Bylo chuť. Hezký, vy? Jsou vyřízený. Tak asi jsem byl kanec. Spíš byl ožavý na sebe. Pustil jsem berana, kdybyste ho náhodou někdo viděli běžet hodně daleko, tak... Jen aby dnes farmáři nemávali na cestu někomu jinému. Na farmu totiž dorazilo pokušení, kterému odolat nebude vůbec lehké. Penízky, ty mají zázračnou moc. Hejbou světem a jak zahejbou charakterem našich farmářů, to uvidíme už brzy.
Ahoj. Ahoj. Jaká je nálada? Ahoj. Jaká? Cože? Nic moc. Taková kocovinová. Tak, milí farmáři, byla jsem tady asi 2 dny, vidím, že jste lehce unavený, tak co tady probíhalo, kdo mi poreferuje? Přijeli včera potulní komedianti, přivezli vínko, všechny tady, nebo hlavně tady 2 až plus 1 tady dost opily. Jste se opily, jo? Jak hovada. Jako? Do nálady. Tak jste unavený a nicméně přesto bych vás poprosila o trochu pozornosti. Já jsem přišla volit prvního duelanta a možná to ještě na chvilku můžeme odložit, protože vám chci říct, že vy patříte opravdu k jedním z nejlepších farmářů z mýho pohledu proto, protože jste se dostali opravdu hrozně daleko. A já bych chtěla, abyste mi řekli, kdo z vás je skutečně nejlepší ve vašich očích. Možná se tak může cítit jako každý z vás. A co jste pro tu farmu třeba udělali nejlepšího, jestli máte z něčeho dobrý pocit, Mirku? Těžko se odpovídá, tak... Mám ti přinést zrcadlo? Ne, proč? Když jsi se spodíval a řekl, jsem to já. Tak jsem to já. Cítíš se tak, odvedl si dobrou práci? Ne, necítím se jako nejlepší farmář, ale tak myslím, že jsem pracoval tak, jak jsem měl. A vidím to i u ostatních. Jirko, kdo je podle tebe ten největší dříč, kdo si to tady opravdu odpracoval a kdo by si třeba zasloužil vyhrát? Podle mě Mirek. Mirku, slyšíš? Michale, jak to vidíš ty? Myslím si, že si to zasloužíme všichni, prostě jsme tady 7 týdnů a odtřeli jsme si to tady všichni. Prostě té práce bylo dost a všem bych dal ten milion, protože si ho, se dá říct, že si ho odpracovali. Ale kdo si to zaslouží jedno jméno, nevím, třeba. Tak jedno jméno je strašně těžký říct. Jste handicapovaný po tom mejdanu nebo co? A hlavně se mi ještě nikdy u vás nestalo, že když se vás třeba zeptám, a kdo by to měl vyhrát, tak ještě nikdy jste snad nejmenoval sám sebe. Přesto jste všichni přišli vyhrát, předpokládám, Šárko. No, tak já nevím, tak někdo chce vyhrát víc, někdo míň. A kdo chce tady nejvíc vyhrát? Kdo chce nejvíc tady vyhrát? Mm-hmm. Já si myslím, asi z mýho pohledu nejvíc vyhrát chce Libuška. Libuška chce nejvíc vyhrát? Mm. Vzájemně jste se už nějak poznali, máte na sebe určitý pohled, názor. Tak tou největší přetvářkou je tady podle vás kdo, Jirko? Největší přetvářkou je tady Libuška. Michale? No tak určitě, já si myslím, že každý, kdo tady je, tak se chová tak i v civilu. Mm-hmm. A ta Libuška prostě fakt nasadila nějaký ty svoje obličeje, face číslo 1, 2, 3 a Bůh ví, kolik ještě uvidíme, ale prostě hrála tady největší hru Libuška, no, s tou přetvářkou. Mirku, Libušce se teda nedá věřit z vašeho pohledu, z tvýho pohledu, když se tam teda tebe? Tak z mýho pohledu jí určitě nevěřím. A kdy jsi jí přestal věřit? Už na začátku. Hned na začátku, ne první týden, jsem to vycítil. Libuška to sama přiznala, že prostě tady hrála nějakou hru. Není to o tom, že by to byla i pro Libušku nějaká novinka. A to, že se teď změnila, myslím si, že to je lepší, no. Ale jestli to, co bylo předtím, jí zajistí to vítězství a ten vytoužený milion, to se obávám, že ne. Takže zase na druhou stranu klobouk dolů. Takže se dá říct z toho, co mi vlastně už po několikátý jste schopný opakovat, že Libušce nedůvěřujete, Mirku? Ne, už to říkám po XT, nedůvěřu Libušce. Dobře. A kdybych vám teď dala možnost jí obětovat, obětovali byste jí? Já musím vědět, co to přestala, je. Přestala by být vaším soupeřem. A nic jiného by se nezměnilo, nikdo by neodešel, nepřišel. Ne. Oběť. Udělali byste prostě z Libuškou. Já se nemůžu tady zeptat, proč. Vydrž, Libuško. Libuško. Tak já bych ji neobětoval. Já. Jirka? Ne, nemám důvod tomu ji obětovat. Ona se obětovala sama tím, jak se tady chovala. Já jsem od začátku říkal, že Libuška tady musí zůstat až do konce, ať se to vyžere. Takže bych ji neobětoval. Libuško, ty se k tomu chceš nějak vyjádřit? Teď no, já jenom jako zírám, ty vždycky přijedeš a jedeš se do mě, jako jo.
Ne, ne, já jsem jenom dala prostor, abych zjistila, kdo tady má důvěru a kdo tady důvěru nemá. Ale já jsem to věděla, já jsem jim taky přiznala, že jsem hrála celou dobu, ale už mě to unavovalo strašně, tak jsem prostě přestala. Kdyby ty si mohl, Michale, teď někoho obětovat, tak kdo z vás by to teda byl? Tak asi Janču. My jsme tady byli už pět týdnů, díl. A kdyby víc si tady zasloužíme být. To je pravda, ale to jsem řekla já. A Šárka, kdyby musela někoho obětovat? Já bych asi obětovala asi Janu. Prostě já bych se tady chtěla Libušku, prostě je to divný, chtěla bych si ji tady nechat. No. Je to sice zvláštní, změnilo se to, ale myslím si, že opravdu jsme tady my takhle celou dobu a že by bylo fér, aby tady prostě bylo. Takže v koho tady opravdu nemáte ve většině důvěru? Já nemám důvěru Libušce. Libuška. A já to chci slyšet ještě jednou. No. Taky Libuška. Mhm. Libuška a tak trochu i Šárka. Šárce taky nevěříš, nedůvěřuješ? V rámci téhle hry jí důvěřuju o něco víc než Libušce. Tak se shodneme na jednom jméně. Takže Šárka. Je to Libuška. Jo. Je to Libuška? Mhm. Kdybych věděla, že se to nesmí, že to není hra, tak to dělat nebudu, že jo? Ale je to hra a každý si mohl dělat, co chtěl, ne? Tak jo. Tak Libuško. Jdi si zabalit všechny věci. A já na tebe počkám pod jabloní. Je to hra? Michal. Zabal si všechny věci, čekám pod jabloní. Libuško, nějaký recepty, Michal. Co to je, to jsem nepobral? Cože? Ještě jen znamená. Když si někdo balí věci. Kuba už si balil věci 4x. Ty brďo. Já jsem snad ještě opilej. Já hlavně doufám, že nepřijde místo Libušky nikdo jiný, ty vole. To by bylo hrozný. To by si sem zdechl, ty vole. Co by bylo hrozný? Kdyby přišel místo Libušky někdo jiný, koho neznáš. Koho prostě... Pro ní hodně nespravedlivý teda, jako ale... A to přijde namakaná ženská a ta si tě veme druhým. Farmáři ukázali prstem na Libušku. Kdyby Libuška tušila, že se svou herní taktikou dostane do takovéto situace, určitě by hrála jinak. To by bylo taky, kdyby jsme se shodli prostě najmé někdo, kdo si zaslouží vyhrát, takže by mu dali milion a šel domů, nebo já nevím. Bylo v neděli, že jo? Ty brťo. Chudák Libuška, ona byla 3x sluha. 2x a máš týdne, což nechtěla být. A teď si balí kufry. Já bych byl hrozně na Posaď se. Tak. Já jsem tě sem zavolala proto, aby jsme spolu hodili řeč, jakou ještě nikdy za celou farmu. Zaznělo, že jsi intrikánka, že to na všechny koulíš. Vyčlenili tě z kolektivu. Vlastně dělají z tebe nejhoršího člověka farmy, bezcharakterní ženskou, která rozjela politiku na všechny strany. Nedá se ti věřit a to není dobrý. Tobě tam nemůže být dobře, Libuško. Tersko, to je hra, ale... Já bych se takhle v normálním životě nechovala, že jo? Ale... Řekli mi doma, hrají za každou cenu, nejít pod úroveň, že jo? Na hranici slušnosti. Ale intrikuje každý a nikdo to nepřizná a že já to dělám vokatějiš, no, tak to dělám vokatějiš, no. Ale já jsem se za to nikdy nestydila, prostě, že hraju. Jsme ve hře, no, tak hraju. Tak Libuško, já mám pro tebe pokušení. V pravém slova smyslu. Já ti tady, teď, v tento okamžik, naprosto reálně nabízím
100 tisíc českých korun. Otevři si to a podívej se na ně. Já ti věřím, Tersko. Je tam 100 tisíc. Když se rozhodneš, že teď odejdeš z farmy, tak jenom tobě 100 tisíc. Poslouchej. Odejdeš, vezmeš si 100 tisíc a tím pro tebe hra skončí. A nebo si je nevezmeš a vrátíš se zpátky na farmu do hry. Je to pokušení, o kterém můžeš teď přemýšlet. Jistřesko, já jsem si jistá, že bych porazila Janu i Šárku. Mm-hmm. Přemýšlej, pořád máš čas. Tohle je 100 tisíc. Když se rozhodneš teď odejít, odcházíš se 100 tisícema. Pokud mi řekneš ne, vracíš se zpátky a začínáš dál bojovat. Jestli vyhraješ, jaký jsou tvoje šance, to si musíš rozmyslet ty sama. Můžeš přemýšlet nahlas. Co se mi teď honí hlavou? Co by mi řekl přítel? Je lepší 100 tisíc nebo milion? A co by řekli kluci, kdybys přišla nečekaně domů? Teda mami, proč si ten pytel nevzala a najela? Je to 100 tisíc, to nejsou malý peníze. To nejsou. Když to vemu... Šatr. Libuška vidí v dálce milion korun. Ale 100 tisíc na stole je o mnoho blíž. Těžké dilema. Když porazím Janu, trochu si, tak budu se Šárku. Dobrý, Teresko, dobrý, já vím. Mně jde o to, jestli bych přijela domů s tímhletím opravdu. No, pokud moji nabídku přijmeš, bereš si 100 tisíc, naložíš si to ke svým věcem a odjíždíš. Pokud mám volit nejistotu a opovržení ostatních mezi těma, co doma miluju, navíc jsem strašně vyčerpaná a unavená. A usnadním tím život příteli, protože má s Jessinkou tam velký problémy určitě. Já jedu domů, Tereska. Poslední slovo, Libuško. Jedu za těma, co mě milují. Tak pochopila jsem to správně, že odcházíš ze hry. Když mě tady nechtějí. Myslím si, že se mě bojí, proto mě vyřadili ze svýho středu. Takže odcházím ze hry, Teresko. Má nějaký pytel, něco blbýho. Jdu, protože odchází. Pro? Ne. Uh-huh. Ne, nevěřím tomu. Že jo, takže vzala si ne. Peníze a jede. A kam jede? A to nám když neřekne. Nám zamávala, ne? Jsem opravdu hrozně ráda, že jsem tu nabídku přijal a že mi ji Tereska vůbec dala. Kdyby jí dala třeba Janě nebo Šárce, tak já bych byla strašně vytočená a na protože bych věděla, že ta šance na žádný jiný peníze není. Takže
Šárka je největší intrikánka v této soutěži a přesto odejde bez koruny. Tak a si o mě tady lidi myslí, co chtějí na té farmě, já je k životu nepotřebuju. Mám jistých 100 000, hurá domů, já se strašně těším. Farmářská mamka je odměněná. To farmáři sami ji určili. To je jasný, že jestli dostane nabídku, tak lepší vrabec v hrsti, než holub na střeše. Máš pravdu, dostala si v tavu bělku. A ona byla taková, co by tu dělala, jako co by tu hledala za štěstí. Dobře, ale proč by dostala tu nabídku, protože my jsme... Díky nám. Ona je hráčka, chce nám ukázat, že umí hrát, takže neodejde. To už ukázala, že neumí. Že hraje po svém. Já to říkám férově. To už ukázala, že neumí. Ne, ty říkáš, že umí hrát. To už ukázala, ano. Vydržela tady skoro 2 měsíce. Vítáme tě a čekáme. Nikoho jsi ještě tam nechala, ne? Já? Kde je Libuška? Libuška? No, ta se zbalila věci a? My ji nevyhnali. Ty jsi dala vozík a? A na to vozíku měla ještě něco a? To bylo? Cukr nebo peníze? Překompilovali nějak. No. Tak. Už jste v klidu, už jako můžeme na vážno, abyste věděli, že to není legrace. Tak jo. Tak, milí farmáři, dovolte mi, abych vám oznámila, že Libuška odstoupila ze hry. Ale? Nemám žádný velký ale. Pouze jedna ještě nezbytně důležitá informace. Vy jste projevili nedůvěru a já jsem Libušce nabídla pokušení. Libuška několikrát probrala, jakým způsobem jste se vyjádřili na její stranu, na její, k její osobě. Vzala si to k srdci a rozhodla se, že tomu pokušení podlehne. Odvezla si 100 000 a odstoupila ze hry. Já chci taky takovou nabídku. Fajn. Mirku, když si o to říkáš, ty bys takovou nabídku přijal, podlehl by si, anebo by si zůstal ve hře? Já bych podlehl. Vzal by si 100 000 a šel bys domů. Mm-hmm. Jirko, kdybych takovou nabídku udělala tobě? Teď? Teď právě. Zůstal bych tady. Zůstal by si ve hře. Michale, udělala správně Libuška, vzala si 100 000 a odešla domů. Já si myslím, že udělala správně a nechápu, to neustále. A proč se s námi ještě nerozloučila, aspoň třeba? Kdo to měla 100 litrů, už taky nezabával. Už přestala být farmářkou. A to ona nechtěla nebo nemohla ani? To mě zajímá, to je věc. Ne, odstoupila ze hry a opustila farmu. To je moje odpověď. Šárko. Já nevím, no, co na to říct. Já jsem myslela, že Libuška je větší hráčka, že se nebo aspoň na mě tak působila a tohle to mě trošku jakoby zklamalo, i když na druhou stranu zase chápu, že měla před sebou duel. A nevím, no tak asi těch 100 tisící stojí za to, no. Já nevím, já bych neodstoupila. Ona opravdu všechny vaše věty několikrát zopakovala, zvažovala, dlouho se rozmýšlela a pak 100 tisíc přijala a vrátila se domů. Jano, 100 tisíc je dost pro odchod? A nebo je to malý pokušení? Pro takovýhle odchod. Já bych si rozhodně peníze nevzala a když už bych odešla, tak to by to bylo úplně z jiných důvodů. Libuška se tady hodně odmakala, je to tak, byla tady dlouho, takže jakoby si ty peníze zaslouží, ale je to na úkor toho, který by si zasloužil ty peníze vyhrát na konci. Ten nejférovější a nejlepší farmář. Já s tím nesouhlasím. S čím nesouhlasíš? Ty by si to neudělal. Ne. Pro mě už to přestal být hráč a tím náš dialog skončil. Tak, pro co jsem dneska přišla? Volba prvního duelanta. Je to jasný. Tak nějak jako se nemůžu dopočítat. Ty máš imunitu. Mě dáš kuka. Ty seš jediná žena. No ať to vidím, jak to vidím, tak prostě ženský duel být nemůže. Jak nemůže? Já ho chci, Terko. Nemůže. Nemáš soupeře. Tak mi můžete zrušit imunitu. Duel bude pánský.
A prvního duelanta vlastně už známe. To je dobrá hra. Ahoj, Jirku. Takže půjdeš z práce? Rezumé. No. Jano, prosím, nepřeruši mě. Mirku, dobrý, bylo to rychlý? Bylo to rychlý. Ty samozřejmě budeš vybírat svého soupeře. A na výběr máš Michala a Jirku. Tak, dobře si to promysli. Poprosím tě, aby si to s nikým neprobíral. Aby si to opravdu pečlivě zvážil. Až přijdu, tak mi oznámíš jedno jméno. A s jistotou tedy v neděli, pánové, pánský duel. Mějte se to moc hezky. Zase přijdu a Jirko, farma je... Je to hra. Je to hra, ale z pravidly. Ahoj. Takže Libuška dostala 100 litrů, já teď půjdu domů a to jste nemohli nevěřit mě. Do To jsi to měl říct, že chceš, aby jsme ti nevěřili. Tak já to tohleto. To fakt udělala, jako to, že to není fér, tak jedna věc, a to, že to není fér pro nás, je druhá. Nepůjdeš domů, domů jdu já. Konec. Ale tady v tomhle tom ovzduší Libuška hlavně, tady hlavně ne biterku. Ne, nebudu jí bít, proč, Terezo? Ano. Jdu domů. Prostě domů. Za tuhle cenu já tady nezůstanu. Nelíbí se mi, že Libuška vzala 100 000 šla pryč. Nelíbí se mi to, prostě počítala jsem s duelem, šrotím se tady, almanach je blbeček. Fajn, tohle to je zanebatelný, nelíbí ano. se mi to, ale... Ano. A co se ti nelíbí? Nelíbí se ti to, že všechno. Libuška přijala peníze a odešla? Hlavně to se mi nelíbí. Ale s Libuškou už teď asi nemůže mluvit. Ale měla opravdu na vybranou. Mohla se vrátit ano. zpátky? Já s tím počítala. Já jsem tohle řekla. Všichni byli proti tomu. Prostě ne, to blbost. Libuška si ty peníze vezme, když nějakou takovou nabídku mi bude. Říkám, ne, Libuška tady zůstane, je hráčka, ať je jaká chce. Fajn, dopadlo to takhle, já na tohle kašlu. Vstoupila si do hry. Teď tě přepadla nechuť. Všichni to znají, oni to znají taky. A nějak si s tím poradili. A jsou tady. Oni servou dál. Ty máš nechuť a poraď si s ní, jak to nejlíp dokážeš. Já prostě nedokážu říct. Povznesu se na to, protože mě to nedovolí. Nedovolí mi to moje srdce. A tobě ale vadí rozhodnutí někoho, kdo už tu není. Ano. Ty jsi nebyla u toho, nemohla ses... Ale my tady po něm zůstáváme, rozumíš? Nikomu ano. se to nelíbí, že ona si vzala prachy a odešla. Ale mně se to nelíbí asi nejvíc, anebo nejvíc se s tím nedokážu srovnat. Tak to je. Ale rozhodně to není důvod k tomu, jako sklopit hlavu a utíct. Já. Ukaž mi klouby. Co? Cože? Jani. To si mě Jani. Jani, pod za náma, proberem to, neudáluj se. Já nechci nic probírat. Vždycky jsem zjela tak, jak jsem chtěla. Skrz to mě mají lidi rádi. Ty, co mě mají rádi. Ty, co ne. Na to kašlu. Já nikomu neubližu a nikdo nebude prostě snažit, abych já zapírala svoji hrdost a sama sebe. To nemám dát, ty věci, normálně já s tím jsem klemit. Já něco blázním, co děláš? Jdu přece domů. Chápeš to? Proč bys chodila domů? Už jsem řekla proč, teda za vám to asi znovu. Ne, ale já vám to všem řeknu. Zase tak špatně psychicky na to nejsem, abych nemohla mluvit před váma všema. Takže vám to jdu říct. Musím se ještě napít. A mizím. Tak lidi, já vám zopakuju to, co jsem řekla Tereze. Prostě si balím věci a mizím. Jak říkala, a proč? Říkám. Proč? Proč? Důvod. Mám tak obrovskou nechuť tady bejt, ne s váma tady bejt. Nemám proti nikomu z vás tady nic. Proti Libušce teda teď momentálně extrémně. Takže odsud, jak řekla Tereza, utíkám. Jana nesouhlasí s tím, že Libuška si vzala peníze
a odešla. Jani je smutno z toho, že Libuška ty peníze přijala, protože Jana by je nepřijala. Je to tak? Smutno je slabý slovo, jo, je to tak. Tak. A proto se rozhodla odejít. Ale Jani, to nejsi sama, kdo by je nepřijal. Vím, že nejsem sama, ale já neuvažuji za vás čtyři. Ale ty jsi sedl ke stromu. Ale přišla jsi sem... Trestáš sebe, ale. Přišla jsi sem hrát, ale. Cože? A ne to zabalit takhle. Já hrála celou dobu, Šárko. Sama za sebe. Ale jo. Tohle je na mě moc, pochopíš to? Tady prostě, já to tady nezvládám. Tuhle situaci. Nic moc odvážného, co? Ale... Já myslím, že jsem odvážná, že jsem se pokusila po druhý dostat. Vzali jste mě, jsem za to jsem vděčná. Proto si myslím, že jste měla zůstat. Ano. Je to logický, je to rozumný, je to všechno nej, ale já prostě to tady nedám. Chci to spíš třeba rozmyslet do zítra? Ne. Ať se Libuška ty prachy užije, to je vzkaz, užij si je pořádně. Kde je to aspoň tomu dětskému domu, jak jsi říkala. A já jako kráva, ještě jsem se tady s váma hádala, ještě říkám, to ne, Libuška si ty prachy nevezme, je to tak? Já jsem se hádala taky, Jani. Jo, to je možný, Šáry, já zase nemůžu poslouchat, takže, ale slyšela ale... jsem váš názor, že prostě Libuška si rozhodně ty peníze vezme a půjde. Já jsem říkala, že si je nevezme, možná, že, tady jo, bude, že tady bude hrát, jako tady hrála doteďka. Jani, rozmysli si to. Já si chci chodit aspoň natolik, abych se s váma mohla normálně rozloučit a podat vám ruku. Já jsem ti řekla, že ti to přeju. Ale stejně tak tobě. Proč se dějí ty srandičky? Čau. Jani, jsi super free cook. Já nechci, aby se odešlo. Už to tak je. V období hladu tě přijali. Hlad je to nejmenší, co mě vadí. Ne, já mluvím o nich. Šáry. Čau, teda mi jsi to rozmyslela. Víš, říkej, co si myslíš, jinak seš úplně super. Teď brečím zase já pro změnu, vidíš? Vyměnili jsme si úlohu dobře. Chceš říct, kde je sebe? Já to najdu. Jano, já ti jenom chci říct, že jdeš takhle. Aby si věděla, doleva jdeš pořád rovně a tam někde na konci jsou takový dva sloupy. Až je mineš, tak si opravdu odešla. Kdyby po tu dobu se něco změnilo, můžeš se vrátit. To je celý. Čekáš ode mě, že se něco změní? Ne. My to čekáme. Janě, ale tohle to děláš jako kvůli Libušce. Víš jako? Kvůli Libušce, ne, kvůli vlastnímu pocitu, který ona spustila a prostě je mi z toho nasrat. Tak, ale zvracet nebudu, protože ještě dneska, až dorazím domů, tak celou farmu házím za hlavu, asi takhle. Ale budu na vás všechny vzpomínat dobrým. Je to otřebaná hláška, ale je to pravda. Čau. Ahoj. Čau, jen. Ani nevíte, jak jako je to zvláštní rozehraná hra, protože vás tak strašně málo, že to myslím teď bude stát za to a Jirka se určitě nebude nudit tím pádem. Nic, já na to já se rozbalím. Tak jo, mějte se, ahoj. No tak ahoj. Čau, Terko. Čau, ty. Když tak ještě popřemýšlím. Mám nic. Mám jít podříznout tu kachnu? Uděláme si dneska nejdám. Bys... Hochu, to bys jsme mohli. Zapomeň. Co? Proč? To bez grilku a ne, uděláme to, uděláme ten plot a pak se můžeme normálně fakt jako střískat. Nebude to ničemu vadit, jo? Protože žádnou stanem a vydržeme tady podle, tak já je to hotový všechno. Já musím dát ještě pole a to seno. A zvířata. Libuška podlehla pokušení. A Jana opustila farmu i přesto, že tím porušila pravidla hry. Farmáři jsou v šoku, že je jich najednou o dva méně.
Převratné události na farmě je zjevně zasáhly. Chci pozdravit domů, jinak to se vám to dneska pěkně zamotalo, co? Takže Jirková taktika moc nevychází, ale to nějak zvládneme. Tyhle, těch pět mám až moc, já bych se pár jich zbavil. Kde je Libuška? Když si to rozdělí, kde se byla. Kde je Libuška? Dobrá. Tak, je nás tady 8, tak když to rozdělím na rovným dílem, aby nikdo nikomu nic neřekl. Našel jsem 4, pardon. A Libuška dneska mi chce říct, že dostala tohle, jo? Raz. Dva. Tři. Čtyři. Pět. Šest. Sedm. Osm. Devět. Ještě přidám Libuško. Deset. Tohle z tohohle. A to je jenom půlka. Pane Michale, buď si vemeš 1000 korun a odejdeš ze soutěže, anebo jo, ten 1000 korun můžeš rozdělit mezi ostatní farmáře a můžeš se vrátit a dál bojovat o 1000000 korun. Beru 1000. Já ani se s váma nerozloučím. Plchvi. Budu dělat dobrý rychle odejdu. Hej, kam jsme schovali tu flašku další? Můžeme rozjet, farmářko? Hmm. Mohli ušetřit a mohli jsme tady mít pěkný jídlo. Tak teď bychom si každý mohli vyvolit, my se máme dobře. Vínečko, tak na zdraví peníze. Zbavili jsme se Libušky. Terka usekla Hadovi hlavu. Takhle to musela spravit, no nedá si nic dělat. Takže, teď mě jenom zajímá. Šáry, no vidíš, to by to tak trvalo a 100 litrů to spravilo. Frantu a Pepu nezavíjej. Nechám ti hlavu. Tak Libuška vám čorla slepici? Asi. Asi. To ona se o ně starala, ona se o ně starala. Jo. A najednou to přebíráme po ní a už je jich jenom 9. A nikdo jsme ji nejedli, takže... Tak jenom 3, 2, 1, teď.